No už Spyderco Techno 2 navrhl pro Spyderco polský nožíř pan Marcin Sliš, jestli to dobře vyslovuju. A má to být velká síla v kompaktním balení. Celkem s tím můžu souhlasit. Je to na tu kompaktnost, je to opravdu robustní kousek. Takový brouček. Carpentrovská ocel CTS XHP. Titaniové střenky. Tohle bychom nazvali framelokem, ale je to Reef Integral Lock. Drátěná spona na kapsu. Trošku hůř se mi s tím manipuluje. Takový bucek menší. Ale nakonec to zvládám. Trošku to jde špatně tady přes tu hranu tím očkem. Musím s došvihem, to je lepší. Lehce předkloněná čepel do Wharncliffu. Je to takový buclatý EDCčko. Nicméně kompaktní a dobře nositelný celý den.